úryvek z knihy Nejkrásnější vánoční dárek napsala Jitka Sanyová. Když Lišákovi Jonášovi spadne na čeních první vločka, rozhodne se, že poběží k dětem do městečka, aby spolu s dětmi a dalšími kamarády prožili předvánoční dobrodružství. A takto to začalo. Lišák doběhl k velkému domu. Zazvonil na zvonek se štítkem Rodina Veselých. Paní Veselá, dobrý den, tady je Lišák Jonáš. Jsou Honzík s Janičkou doma? Jsou, už na tebe čekají. Vchodové dveře se otevřely. Lišák vyběhl do třetího patra. Tam, už na něho u dveří, čekala paní Veselá. Vítej, Jonáši. Pojď dál. No ty máš krásnou šálu a čepici. Lišák se nakrucoval a nakrucoval. Pišný na to, jak krásně vypadá. Na chodbě se přivítal s Honzíkem a Janičkou a potom hurá do kuchyně. Tam ho uvítala vůně vanilky. Jonáš nasál vzduch do čenichu, olízl se a zeptal se, co to tady tak voní? Linecké cukroví, odpověděl Honzík a Janička dodala. Včera jsme si vyrobili těsto. Přes noc jsme ho nechali odpočívat v lednici, ráno jsme ho upekli a teď ho slepujeme. Pomůžeš nám? Co to znamená? Divil se lišák. Slepovat cukroví? Toho mažete lepidlem? Ne, smáli se děti. Janička kývla na lišáka. Jonáši, pojď sem. Poté vzala jedno linecké kolečko, namazala na něj marmeládu, druhé kolečko s dírkou přimáčkla na to pomazané. Je, s tím rád pomůžu. Jdeme na to, zavelel Honzík. V tom lišák vykřikl: Mám nápad, chcete vědět, jaký? Děti přikývly a lišák hrdě pokračoval: Budeme slepovat cukrový paštiko. Mňam, to bude dobrota? Jonáši, do cukroví se nedává paštika, pokrčila nos Janička. Cukroví se maže marmeládou. Do kuchyně přišla maminka. Mami, lišák chce mazat paštiku na cukroví, hlásila Janička. Všichni se rozesmáli. Lišák to nechápal. Vám se můj nápad nelíbí? Ne. Zaznělo jednohlasně. A pak se všichni zvesela dali do práce. Mazali linecké, dávali je do krabičky, zpívali koledy. Náhle Lišák přestal pomáhat, vzal si vařečku, začal tancovat a zpívat. Já jsem báječný Lišák, úžasný superfešák, kde se Jonáš objeví, žádná nuda už není. Když Lišák dospíval, Předal vařečku Honzíkovi a Janičce, a ti začali notovat. Náš lišák je kamarád, každý ho má taky rád, fousky, čenich, velké uši, kvůli šála mu moc sluší. Poté společně prožili různá dobrodružství. Některá byla pohádkově krásná, některá byla legrační. A některá dobrodružství byla o tom, jak je krásné v zimě lišákovat se. Když lišákovi Jonášovi spadne na čeních první vločka, rozhodne se, že poběží k dětem do městečka, aby spolu s dětmi a dalšími kamarády prožili předvánoční dobrodružství. Některá byla pohádkově krásná. Jako například toto. Po kouzelné stezce se dostali do pohádkové krajiny. Proč v některých lucerničkách svítí světýlko a v některých ne? Zajímala se Janička. Jeden z andělů se u nich zastavil. Zářil jako ten nejjasnější sníh. Jeho oči připomínaly modré nebe nad jejich hlavami. Janičko, Přeji si nějaké přání. Pozor ale, musí to být přání pro někoho, koho máš ráda. Janička k andělovi téměř zašeptala. Moje kamarádka Terka je smutná, protože se její rodiče pořád hádají. Tak si přeju, aby její rodiče vše vyřešili a přestali se hádat. Jakmile to dořekla, v lucerničce zimního anděla se rozsvítilo světílko. Jú, takže každé světlo je vlastně nějaké přání? Anděl se na Janičku usmál a přikývl. Je, můžu si taky něco přát, vyhrkl Honzík. Čím více dobrého si budou lidé navzájem přát, tím víc světílek se v kouzelné říši rozsvítí. Čím více světílek bude rozsvícených, tím krásnější bude i váš svět, vysvětlil zimní anděl, který přiletěl k Honzíkovi. V jeho lucerničce nesvítilo světílko a tak se moc těšil, až si bude Honzík něco přát. Děda mého kamaráda Martina si zlomil ruku. Dost ho to bolelo. Přál bych si, aby se mu zraněná ruka rychle zahojila. Lucernička se rozářila andělským světlem. Honzík se zaradoval. Janička vzhlédla k andělovi a zeptala se. A můžeme mít další přání? Ovšem, že ano. Janička vzala Honzíka za ruku a něco mu pošeptala. Poté si společně přáli. Náš taťka by chtěl postavit velké skleníky. V nich by pěstoval borůvky, maliny, okurky a rajčata, aby si lidi mohli koupit dobré ovoce a zeleninu po celý rok. Potřebuje ještě sehnat trochu peněz, ať se mu to podaří. A další světílko se rozářilo. Honzík se však trochu zamračil a zeptal se. A splní se ta přání? Jeden z andělů se na něho usmál. To záleží na mnoha věcech. Anděl zamával křídly a něžně se na oba podíval. Čím víc bude váš svět krásnější, protože si přijete krásné věci pro druhé, tím budou lidé šťastnější. A tak si budou i více navzájem pomáhat. Mnohá přání se pak skutečně vyplní. A co si přál pan lesník? Ten si posunul klobouk na hlavě a jednomu andělovi řekl. Mám rád stromy, Moc bych si přál, aby byly lesy zdravé a aby jich bylo stále víc. A co ty, Jonáši? Drnknul do lišáka Honzík. Já si přeju, aby mě měli všichni rádi a boli jim se mnou hezky. Když se rozářilo světílko v lucerničce zimního anděla, Janička se divila. Vždyť si to lišák přál pro sebe. Anděl se usmál. Pohledil lišáka za uchem, které koukalo spod kulicha. Možná trošičku, ale cítil jsem z Lišákova srdce, že si přeje, aby lidem přinášel radost. Lišák se ale náhle zasnil a v jeho očích se zaleskly slzičky. Víte, jaké je ale moje největší přání? Honzík a Janíčka zavrtěli hlavou. Jeden z andělů slétl na zem a pokynul Lišákovi, aby své přání řekl nahlas. Jonáš zasněně pověděl. Aby lidi měli rádi nás zvířátka. Neubližovali nám a neříkali takové věci jako je hloupý jako osel, anebo že se někdo chová jako zvíře, když dělá něco špatného. My zvířátka přece neděláme kruté věci. Moc si přeju, aby lidi věděli, že všichni patříme k sobě a máme se mít spolu rádi. V lucerně anděla zazářilo světlo. Honzík a Janička přistoupili k Lišákovi a objali ho. Přáli si to samé. To byla nádhera. V kouzelné krajině svítilo spoustu lucerniček. Anděle je dali k sobě a najednou se zdálo, jako by opodál zářila ta největší světelná koule. Škoda, že lidé nevědí, jakou kouzelnou moc mají jejich přání, postezkla si Janička. Anděl, který stál vedle ní, na ní mrknul. Tak jim to pověste. O Vánocích mají kouzla větší sílu. Kdo ví, třeba tomu ostatní uvěří a pomohou rozsvěcovat světýlka. Anděl dal Janičce na tvářičku pusu. Je, ta byla. Já chci taky pusu od anděla, hlásil se lišák. Anděl se zasmál a na čenich mu hodil blištivý hvězdný prach. Lišákova hlava zazářila. Jonáš vypadal jako nějaký andělský lišák. Všichni se smáli, zatímco on se naparoval. A co Honzík? Ten nestačil říct, že by taky chtěl pusu od anděla. Přiletěla k němu krásná andělka a objela ho. Je, to bylo prýma obětí. Na tohle Honzík nikdy nezapomene. Nastal čas vrátit se do městečka. Vždyť na ně čeká v knihovně starý elf, který má pro ně překvapení. Když Lišákovi Jonášovi spadne na čeních první bločka, rozhodne se, že poběží k dětem do městečka, aby spolu s dětmi a dalšími kamarády Prožili předvánoční dobrodružství. Některá byla legrační, jako například toto. Nastala noc. Janička vylezla z postele a podívala se z okna. Noční ulice zářila po uličními světly. Vchodové dveře domů zdobily věnce a jmelí. Na obloze zářily hvězdičky a téměř kulatý měsíc. Janička se na něho usmála. Velmi se těšila na vánoční den, kdy dá ostatním výkres s kouzelnými zvířátky. Proč nespíš? zeptal se Honzík. Chvilku se dívali spolu z okna, ale to je přestalo bavit. A tak začali skákat, hihňat se a házet po sobě polštáře. Bum! Honzík a Janička se na sebe podívali. Vždyť se přece nesrazili. Tak odkud jdou ty zvuky? Oba nastražili uši a pak rychle padli na kolena, aby se podívali pod Janičinu postel. A oh, někdo tam je? Promiňte, špatně jsem navigoval. Janička okamžitě ten hlas poznala. To je Béďa. Ten, co vám pomáhal uklidit nepořádek u čarodějky šárky? Jo, to jsem já. Bédia vylezl spod postele a omlouval se. Jsem strašidlo, ale teprve se učím, jak se správně přemysťovat a hlavně, kde správně zaparkovat. Zaparkovat? Smál se Honzík. Béďa přikývl. Hm, zaparkovat. Béďa si sednul na postel a mazaně vysvětlil. Správně bych měl říkat z Líbí se mi ale víc, když říkám, že jsem někde zaparkoval. Honzíkovi se Béďa okamžitě zamlouval. Béďa se podíval na oba dva a vzdechl. Nudím se. Všichni spí a nechtějí si se mnou hrát. Janička ukázala na postel. Taky bychom měli jít spát. Zítra toho máme hodně na práci. Honzík se zamračil. Ty nemáš mezi strašidly kamarády? Mám, jenže všichni teď schání vánoční dárky, a ty já už dávno mám. Honzík a Janíčka vykulili oči a oba se zeptali. Vy strašidla taky slavíte vánoce? Jasně že jo. Bédě vypadal udiveně a pro jistotu vysvětlil. Dáváme si dárky, strojíme strašidelný stromeček, hrajeme strašidelné pexeso a u svíček si přejeme, aby strašidla a lidi spolu žili v pohodě. Honzík a Janička se na sebe podívali. Jak asi může vypadat strašidelný stromeček? A co to je to strašidelné pekseso? Spaní muselo počkat. Poté Béďa čaroval a vyčaroval strašidelné pekseso. Honzík s Janičkou si jej začali prohlížet. Na obrázcích byly vyobrazeny netopíři létající za úplňku. Bubák Zubák se zuby jako upír, Polník Strašák Tulda, Kostlivec Hulda, Červené mochomůrky, Kotlík s polévkou z černé cibule, Strašidelný dům a další. To si musíme zahrát, rozhodl Honzík. Janička souhlasila, taky ráda hrála Pexeso. Nejraději to zvířátkové. Vždy chtěla najít svá oblíbená zvířátka. Kočku, psa, tygra, medvěda, síkorku. Co by si ale přála najít v tomto případě? Podívala se na kartičky. Kostlivec Hulda vypadá legračně. Taky se jí líbil kotlík s polévkou a černou cibulí. Nejvíc jí ale zaujal strašidelný kufr s kouzelnickými potřebami. Jde se hrát, souhlasila Janička. Kdo mi vyfoukne kotlík a kufr a koslivce Huldu tomu to nedaruju smála se Pustili se do hraní strašidelného peksesa a bylo to prima O Vánocích mají hry ještě větší kouzlo to se potvrdilo plně První hru vyhrál Honzík naparoval se jako lišák Jonáš Janička byla spokojená i když nevyhrála Mám kostlivce huldu, kouzelný kotlík a strašidelný kofr. Druhou hru vyhrál Béďa. To už se Janička trochu mračila. Vyfoukl se mi kotlík. Naštěstí mám ale strašidelné koště. Druhé dvě hry vyhrála Janička. Stala a začala tancovat. Gratulujte mi, tralala! Našla jsem kostlivce, kufřík, kotlík, koště. Honzíku, Béďo! chcete hrát ještě? To tedy chceme, vykřikli oba. A tak hráli a hráli a čas letěl jako kůň. Náhle se ozvalo. Krá, krá, krá. Hybaj domů spát. Co to bylo? zeptal se Honzík. Bédě vytáhnul z kapsy starý budík. Na místo zvonění jsem si nahrál do budíku v ránu, Upozorní mě, že je půlnoc. To pak musím honem domů. A proč? divila se Janička. O půlnoci se probouzejí strašidla nezbedníci. Nejsou zlí, ale hodně náladoví. Každého chtějí vystrašit, proto se jim vyhýbám. Zalezu doma do postýlky a učím se. Když lišákovi Jonášovi spadne na čeních první vločka, rozhodne se, že poběží k dětem do městečka, aby spolu s dětmi a dalšími kamarády prožili předvánoční dobrodružství. Některá dobrodružství byla o tom, jak je krásné v zimě lišákovat se. Lišák s Janíčkou se dali do běhu. Běželi zasněženým lesem kdy ještě stihli zamávat skupince laní s jelenem, který je pozdravil svým mocným zatroubením. Potom pokračovali po úzké cestičce, která je zavedla k rozcestí. Lišák zahnul doleva. Otočil se a volal na Janíčku. Tak dělej, si pozadu! Tobě se to říká, Jonáši. Máš čtyři packy, já ale jen dvě nohy. Lišák Jonáš se smál. Janička se zastavila a dala si ruce v bok. Jonáši, počkej na mě! Jonáš se jí ztratil z očí. Janička se rozhlížela kolem, ale po lišákovi ani stopa. Už málem panikařila. Volala! Cítila, že se jí do očí derou slzy. Baf! Janička leknutím vykřikla. Otočila se na Jonáše opravdu se chtěla zlobit. Lišák se ale na ní díval uličnickým pohledem. Kulich měl pokrytý sněhem a zvesela vrtěl ocasem. Trošku byl ale vyvedený z míry. Ty si brečela? Málem, zašeptala Janička. Lišák do ní drknul. Promiň, to jsem nechtěl. Já se ale rád s kamarády lišákuju. Janička se rozesmála. Já myslela, že se říká kočkuju. Co pak jsem kocour? Já jsem lišák a tak se lišákuju. Dobrá. Janička nabrala do rukou sníh a hodila ho na Jonáše. Tak se pojď lišákovat. Lišák Jonáš se zaradoval. Tohle se mu na zimě líbilo nejvíc. Hrádky se sněhem. Začali se honit ve sněhu. Napadlo ho tolik, že v něm museli poskakovat. Házeli po sobě sníh, někdy jej vyhodili nad sebe a potom čekali, až na ně zase spadne. Za chvíli jejich kulichy, kabáty, janiččiny vlásky a lišákova srst byly pokryté třpitivým sněhem. Smáli se tak, až spadli do sněhu. Když vstali a popošli pár kroků, zjevila se před nimi cesta, kterou lemovaly stromy s lampiony zavěšenými na větvích. Janička vzala lišáka za pacičku a nechali se jimi vést. Lampiony zářily zlatým světlem. Jejich stěny zdobily různé obrázky. Sněhové vločky, hvězdy, zimní andělé a víly, sněhuláci, zasněžené domky. Připadám si jako v pohádce, zašeptala Janíčka. Lišák si pohladil fousky. Taky jdeme do pohádkové chaloupky. Pod světlem lampionů se Lišák s Janičkou cítili jako v kouzelné říši. Vyprávěli si o svých přáních a oba si představovali, jak se jim splní. V tom Lišák ukázal před sebe. Jsme u cíle, jdeme na náštěvu k měsíční k motřičce prošli vrátky do zahrádky, na jejím konci stál domek s malými osvětlenými okny. Střechu pokrýval sníh a vysely z ní rampouchy. Před vchodem stály dva kůly s rozsvícenými lampiony. Na obou byl vyobrazen srpek měsíce zvězdami. hvězdami. Prošli mezi kůly, vyšli tři schůdky a ocitli se u dřevěných dveří. Lišák zaťukal na dveře. Pojďte dál, Jonáši a Janičko, ozvalo se zevnitř. Jak to, že tak motřička zná moje jméno? A jak může vědět, že k ní jdeme na náštěvu my dva? Divila se Janička. Říká se, že měsíčník motřička ví spoustu věcí, víc než ostatní. Jak to ale dělá, nevím. Jonáš a Janička vstoupili do domku, kde v krbu hořel oheň. V každém rohu stála stojací lampa ve tvaru zvonu. Na gauči ležela černá kočka a strakatý huňatý pes. Na stole byl košík s ovocem a konvice s čajem. V křesle u okna seděla ta nejkrásnější komotřička, jakou si Janička uměla představit. Bílé vlasy zdobila stříbrná čelenka. Měla pěkné černé šaty a na krku amulet s měsícem. Za ní na bydílku seděla sova s velkýma očima. Když se všichni pozdravili, Janička se zeptala: "Kmotřičko, co to pletete?" "Dobrou náladu," usmála se kmotřička. "Dobrou náladu." ujišťovala se Janička, že to slyšela správně. Jo, jo, dobrou náladu. Včera jsem pletla radost. Předevčírem hezké sny. Někdy taky pletu odvahu a pohodu, spokojenost a chuť do práce. Nejraději ale pletu hezké sny. Lišák a Janička se na sebe podívali. Určitě si oba mysleli, že to má měsíčník motřička pěkně popletené. Ta se ale na ně usmála a vysvětlila. Možná jste už slyšeli, že měsíc umí očarovat lidskou náladu. No, tak právě s těmito kouzly mu pomáhám. Janička se ale pořád tvářila nechápavě. Co pak se dá uplést dobrá nálada a nebo třeba chuť do práce? Lete se přece šála, čepice a nebo svetr. Měsíční motřička na ní mrkla, vstala z křesla, aby ukázala, co právě dopletla. Připomínalo to šálu, ale bylo to stříbrné a téměř průhledné. Kmotřička hodila šál na Janičku a Lišáka Jonáše. Šál zmizel. Uvnitř oba ucítili, že je něco jemně hladí až trošičku lehtá. Oba se začali smát. Lišák se lehce poklonil a vyzval Janičku k tanci. Smím prosit, kamarádko Janičko. Janička položila ruku do jeho pacičky. Lišáku, fešáku, ráda si s tebou zatancuju. Oba vyprskly smíchy. Poté tancovali a zpívali. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme, přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Za chvíli byli udýchaní, museli si trošku odpočinout, potom se opět smáli a poskakovali. Když skončili, k motřička se usmála. Tak vidím, že pletu opravdu dobrou náladu. Tu si schovám na první vánoční svátek, ať jsou lidi pořádně veselí. S láskou pro cesty k sobě načetla Iva Kukačková.